Tolik první ranní zprávy. Já vám ještě prozradím, že Radka vám za chvíli řekne, jaké bude počasí, ale já už ji trošku přeběhnu, protože k nám do studia přijede bílý kůň, bílý poník a dokonce sebou bude mít hříby už za malou chvíli, tak si to nenechte ujít, já vám k tomu přeji nádherné ráno. Krásné ráno, vítejte u dalších ranních televizních novin. Policie už potvrdila, že střelcem, který včera zaútočil v jedné z našich největších leteckých továren v Kunovicích na Zlínsku, byl Karel Musela, bratr někdejšího člena představenstva firmy Pavla Musely. Po jeho běsnění zůstali na místě dva mrtví rukojmí, potom obrátil zbraň i proti sobě. Jeden život si vyžádala včerejší dopravní nehoda osobního auta s kamionem mezi Netolicemi a Českými Budějovicemi. 25-letý řidič zřejmě nezvládl řízení a ve velké rychlosti vjel pod nákladní vůz. O půlnoci z pátku na sobotu se vypnou desítky analogových vysílačů na severu Moravy a také zbytkové analogové vysílače po celé republice s výjimkou Zlínska a Jesenicka. Od té chvíle se na většině území republiky bude televizní signál šířit pouze digitálně. Novým řeckým premiérem se stane ekonom a někdejší viceguvernér Evropské centrální banky Lukas Papadimos. Shodli se na tom šéfové řeckých politických stran. No a sportovní noviny dnes otevíráme hokejem. Čeští hokejisté skvěle zvládli vstup do turnaje Karjala. Ve Švédsku vyhráli nad domácím týmem 5-2. Postarali se o to navrátilec a debutant v národním dresu, tedy Petr Nedvěd a Jakub Petružálek. Ode mě to prozatím vše. Já ještě prozradím, že za malou chvilinku vám Radka řekne, jak to vypadá na silnicích. Já vám přeji nádherné ráno. Krásné ráno, právě bylo rovných 7 hodin a vás vítám u dalších ranních televizních novin. A začínáme událostí, která včera šokovala celou republiku. Policie už potvrdila, že střelcem, který včera zaútočil v jedné z našich největších leteckých továren v Kunovicích na Zlínsku, byl Karel Musela, bratr někdejšího člena představenstva firmy Pavla Musely. Po jeho běsnění zůstali na místě dva mrtví rukojmí, potom obrátil zbraň i proti sobě. Našemu štábu se podařilo natočit rozhovor se ženou, která v úterý v centru Náchoda unesla teprve 18-měsíční holčičku v kočárku. Jedná se o 61-letou učitelku z Náchodské základní umělecké školy. A teď navštívíme Brněnský ústav přístrojové techniky. V něm pracují vědci v laboratořích s přístroji, které by se daly zařadit do technologií budoucnosti nebo až sci-fi. Chloubou je například přístroj na výrobu hologramů. Nouzové přistání letadla ve Varšavě minulý týden jeden cestující uvnitř letadla natočil na videokameru. Cestující napřed pilotovi zatleskali a potom museli rychle opustit letadlo. A ještě sport tady pro vás mám. Čeští hokejisté skvěle zvládli vstup do turnaje Karjala. Ve Švédsku vyhráli nad domácím týmem 5-2. Postarali se o to navrátilec a debutant v národním dresu, tedy Petr Nedvěd a Jakub Petružálek. Fotbalová reprezentace půjde do večerní bitvy proti Černé Hoře i s Petrem Čechem. Jednička národního týmu absolvovala včerejší trénink naplno, bez problémů a tedy bude chytat. Tak ze zprávy to prozatím vše, jak se díváme do scénáře, snídaňový program máme ještě nabitý, povíme se, jaké bude počasí, podíváme se do novin, co nám píší, Pepek Námořník nás čeká a hned po něm krátce před 7:30 přijde do studia ještě jednou koník, malý mini poník s hříbětem, tak si to nenechte ujít, já vám přeji nádherné ráno.